Dobrý den, měl bych pro vás ke koupi bytový dům se třemi bytovými jednotkami v ulici Tovární v Dubí. Pojďte se na ně podívat. Tento řadový dům pro vás může být čistokrevná investice, která vám bude generovat stálý měsíční příjem. Nebo by tento dům mohl být váš nový domov. Kde si umím představit majitele domu, který bude bydlet ve zrekonstruované třídničce ve druhém patře a nájmy ze zbývajících dvou bytů vám mohou pomoct zaplatit hypotéku. Opomenul jsem vám zmínit, že dům je momentálně plně obsazený nájemníky. A tak je jenom na vás, jaká ze zmíněných variant vám bude vyhovovat. Dům prošel před 5 lety částečnou rekonstrukcí, jako je výměna plastových oken, zateplení půdního prostoru, kde je mimo jiné krásný prostor na vybudování dalších bytové jednotky a nově byla na domě vyměněna i střešní krytina. Pozemek za domem má 300 metrů čtverečních, což je v této části Dubí spíše průměrná velikost. Tak akorát na umístění menšího bazénu a pár záhonků. Více informací o této nemovitosti najdete na našem webu www.rkpremia.cz a já se budu těšit na prohlídku s vámi.